A Tome, to je dobře, že jdeš. Už jsem se bál, že se tě nedočkám. Dobrý den, pane. Co se děje? Ale představ si. Celý týden jsem se těšil, že si dnes zajdu k Pepému do restaurace na oběd. A můj osobní strážce se zrovna dnes omluvil, že je nemocný a nemůže mě tam odvést. Tady v baru není nikdo, kdo by mě tam odvezl, a nerad chodím do společnosti sám. Nevadilo by ti tam se mnou zajet, viď? To určitě ne, pane. No výborně, tak to můžeme zrovna vyrazit, už mám docela hlad. Máš s sebou pistoli, Tome? Jo, mám. Myslíte, že ji budu potřebovat? Aha, to snad ne, ale jistota je jistota, vždy to znáš. Tady máš klíčky. Tome, strašně už se těším. Pepe je rozený Sicilián a hlavně vynikající kuchař. Vždycky, když chci nějakou specialitu z domova, zajdu k němu. A počkej, až ochutnáš ty jeho sýry. Ty jsou prostě vynikající. Luigi není špatný kuchař, ale Pepe, to je opravdový mistr. Konečně. Mám hlad jako vlk. Je, Donne Salieri, vítám vás. To jsou k nám hosti. Pepe, ani nevíš, jak už se těším na tvoje speciality. Bylo to vynikající, Pepe. Nic tak dobrýho jsem už dlouho nejedl. Děkuju, Donne. Pochvala od labužníka jako vy mě vždycky potěší. Ale prosím tě, copak já jsem za labužníka? Kdybys viděl, co jsem si včera uvařil k večeři, určitě bys mi tak neříkal. Dáte si ještě něco, Donne? Mám tu výborné Chianti. Opravdu? No tak to sem s ním, Pepe. Hned to bude, pane. Bylo to vynikající, pane. Budu se muset někdy zajít se Sárou. A tak to bys určitě měl, Tome. Jenom pozor, aby se Sára neurazila, že vaří hůř než Pepe. Co to má k čertu znamenat? Takhle mi přechází to oběd. Morello asi nemá co dělat. Už tě má dost. Taky mohli počkat, tak ochutnám to víno. Burani. Hoď mu tam dáreček, Joe. Třeba ho vykouříme. Pracovat pro vás je velice zajímavé, pane. Cože? Vůbec tě neslyším, byla to hrozná pecka! Ano, pane. Tome, vypadá to, že tudy se ven nedostaneme. Zkusím naběhnout někudy zadem a já se je pokusím zabavit. Ano, pane. Dávejte na sebe pozor. Zavolejte mi doktora. Oh.
Teď chcípneš, slyšíš? Však já tě najdu. Teď chcípneš, slyšíš mě? Sarto mě! Zahoď ten kvér a pers... ...se jako chlad... Díky bohu, zvládli jsme to. I když mě ještě teď píská v uších z té rány, musím říct, že máš docela odvahu, Tome. Zachránil jsi mi krk. Díky. Vy taky nejste nejhorší, pane. Pane bože, to je spoušť. Pepe se naštěstí schoval. Chudák. Budu mu muset poslat nějaké peníze na opravy. To bychom měli. Pane, zajímalo by mě, odkud mohli vědět, kde budeme. Myslíte, že nás sledovali? Myslím, že ne, Tome. Mám takový dojem, že vím, kdo mě prásknul. Kdo? Carlo. Můj osobní strážce. Ten zatracenej skurvisyn. Jedinej věděl, kam dnes chci jít. A ještě se na dnešek vymluvil, že se mnou nemůže. Moc dobře věděl, co se stane. To zní docela pravděpodobně. To bych řekl. Roztrhnu toho parchanta jako háda! Carlo bydlí v činžovním domě v Malé Itálii, kousek od našeho baru. Ten dům má dole pizzerii. Jedeme! Carlo, ty parchante, jdeme si pro tebe. Tak jdeme na to, Tome. Vyraž dveře, vlítneme tam a toho parchanta voděláme. Držte hubu, ženská, nebo vás taky sejmu. Zavolejte někdo policii. Sap toho hajzla, Tome! Rozbiju ti tlam. Ty parchante, tohle ti jednak neprojde. Vyskurvi si. Vyzvešu ty svý jméno. Držte hubu, ženská, nebo vás taky sejmu. Tady je. Zavolejte někdo policii. Sap toho hajzla, Tome! Nešetři ho! Oddělej toho parchanta! Nepárej se s ním tak! Je to sráč! Víte co, pane? Co? Ještě nikdy se nezabil chlapka ve spodňárech.
Je to nic. Já taky ne, všechno je jednou poprvý. Co víš, stávkování není žádná legvace. Ale koho pak to tady mám? Zdravím tě, bratříčku. Co pak to zas provádíš za neplechu? Ale tady pánovi se zdají finance naší odborové organizace příliš neprůhledné a chtělo by se mu stávkovat. Vždycky říkám lidem, že stávka je špatná věc. Moc špatná. Pokud ovšem není řízená mým drahým bratrem za určitým vyšším cílem. Tohle vám neprojde. Chlapi vám ukážou. Myslím, že bych jejich odvahu nepřeceňoval. Vy svině! Ale kvůli této diskusi jsem bohužel nepřišel. Teď dostaneš několik, doufám, že podnětných impulzů k přemýšlení o principech, na jakých pracují odbory v této svobodné zemi. Pokračujte, chlapci. Co tě k nám přivádí, bratře? Salieri je naživ. Cože? Jak to mohl přežít? Bohužel, pokud vynecháme jeho osobně, tak se nemáme koho zeptat, co se stalo. Naši muži jsou mrtví, návštěvníci restaurace jsou mrtví a ten práskač Karlo taky. Mohl bys už konečně držet hubu? My se tady pokoušíme bavit. Běž do prde! Takhle se s panem Morarem nemluví. Hulvát. Pane bože, měl tam být sám. Jak by mohl takovej dědek zabít tolik našich chlapů? Je stejně starý jako já, takže bych ho tak nepodceňoval. Ale sám tam asi nebyl. Myslím, že teď právě plánuje, jak se nás zbaví. Co budeme dělat? Zkusím něco vymyslet. V každém případě si dávej dobrý pozor. Teď po nás určitě půjdou jeho nejlepší lidi. Takže jsme ve opravdový válce. To už jsme dlouho, ale teď víc než kdy předtím. Dobře se opatruj, bratře. Pane, vypadá to, že už má dost. Co máme dělat? Doražte ho a hoďte do moře.